Tak se vítám, zdravím se, přátelové. Já si jenom dokumentíruju, že pokračuju na automobilu druhý den. Je 6. prosince. Moje krásné nohy slaví triumf v minus 6 stupních, přátelové. Jak jinak, že? A to ještě po mně tady jdou ty svině už přes rok, jo, že jsme furt nemocný, jo. Takže zasvěcený budou vědět, že jo. Jo, když vás chce šlapka oženit nebo teplouš obrat o peníze. Ale jinak musím říct, že tady je krásně. Podívejte se, svítí i sluníčko. Bohužel, jak se vyjasnilo, tak v noci budou padat mrazy jako prase, protože i přes den je minus 6. Jo. Slyšíte, jak to praská? Mám pěkný nohy pořád, že? Se nedivím, že ty osmnáctky po mně jdou. Nic, přátelé, už se mě tam povedlo dát náboj. No tak. Teda je tam za oknem, protože to by bylo rošambo. Kdyby ještě tady byl teda, tak se seperou ze psem. Tak. Že taky nejsou v klidu, jak by měli být, samozřejmě, že jo, když je někdo tejrá, tak ty psi nejsou v klidu, že jo, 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 to mají, oni to ty šlapky totiž mají trošku obrácený v těch palicích, jo, ale to nevadí. Chci říct, přátelové, že on si je někdo najde, že, na zahrádkách nebo na vnoučátkách. Chci říct, přátelé, že už se mě povedlo tam dát ten náboj. Musel jsem použít, jelikož jsem na samotě a teď vlastně nemám ani čím tam dojet pořádně, jo. Musel bych tam jet traktorem nebo nevím čím bych jel někde na poštu, jo, do civilizace. Protože mám rozdělaný druhýho terénáka, tady jsem chtěl udělat video, jak vyvařuju schnilý rám. Že tady je to udělaný tak blbě, podívejte, tady to už je, to jsem vyřezal, jo, tak díry velký nebyly, ale stejně už je to tady pohnilý, prostě celý se to musí vyvařit, jinak se to auto rozpadne, že? Skoro jsem uvažoval o tom, že ho vyhodím, protože to bylo velice levný kup, jo. Za ty peníze, hele, to bylo za 30 000 terénní auto, ty vole, skvělý motor, to jako, jelo to jak hovado, jako to vůbec o tom žádná za ty peníze, jo. Terénák dohor, narychlo, za ty prachy, paráda, ale samozřejmě na úkor tohodle, jo, že to je schnilý. A tady bych vám rád ještě ukázal, přátelé, než se vrátíme k druhému terénáku, že bolest terénních aut, nejenom teda, že to schnije kastle, že se dostane dovnitř voda, protože pan spasitel jezdí metrovou vodou, že? A dokonce mu loká i chvílama motor, cáká normálně přes kapotu, že jo? A já nemám šnorchel, já mám sání normálně, jenom na kapotě. Takže nějaký metru 20, nevím, možná metr 10 a už si to lokne vzduchu a končíte. Vody. Nicméně jsou tady lidé, kteří mají šnorchel, ale v životě nebyli v hloubce větší jak 10 cm, jo? Opět hovořím o homosexuálech a prdeláčích. Chci říct, přátelé, že bolest, vraťme se k terénním autům, ke klasickému žebřinovému rámu. Bolest žebřinového rámu, až řekl, troufám si říct jako technik, že to je výrobní vada. Je, že tam jsou díry různý, už od začátku, který jsou původně na vyšplíchání jakousi i tyhle třeba díry, jo? Jsou jakoby na vyšplíchání dutin jakoby toho rámu, toho jeklu, toho nosného žebřinového rámu, jsou jakoby udělaný tam takovýhle díry. Tudy tam samozřejmě naberete bahno a vodu, nejhorší je bahno, že prostě tam zůstane vlhký bahno a voda strašně dlouho a vyhnívá to tam 10x, 100x dílkrát, než kdyby ta voda vytekla. To znamená, s vodou nebojujeme. Já jako vodohospodář tělem i duší a mlynář bych radil, že by mělo být v nejnižších bodech, tady třeba, nejnižších bodech a v jiných dalších nízkých bodech by měly být díry, který by ta voda vytekla. To za prvé. A tyhle ty díry by možná měly být, tyhle ty boční různé, ty by možná měly být na gumovou ucpávku, aby tam ta voda vůbec nenatíkala. Když projíždím, jo, i ta spodní potom by se zadělávala. Jenom by se to vždycky třeba pro kontrolu odevřelo dole ty, a ty boční,
třeba gumovým nějakým špuntíkem nebo něco a vyšplíchalo by se to a vydržel by to věčně ten rám, jo. Jenomže prostě, když je to takhle blbě udělaný, že to nabírá vodu a ta voda tam zůstává, ona nemůže vytýct, to je vždycky nejhorší problém, protože to nikdo neřeší. Jak já říkám, on to nikdo neumí řešit, ono to tam zůstává, přátelé. A to je ta chyba, to je ta obrovská chyba, řekl bych skoro bolševického charakteru, jak já mám s oblibou, jo. Že prostě tu špatnost, ten povl, jakoby nevyřešíte. Jo, že prostě je potřeba to udělat tak, aby nebyl povol u moci. Tak, to by byl ideální stav. Jo. To jsem opět trošku odbočil, ale chci říct si, že problematika žebřinového rámu je jasná, že když uděláme díru ve spod nejnižších místech, tak nám ta voda aspoň vyteče. To by pomohlo hrozně, to by možná zdelšilo životnost desetinásobně. To už by stačilo a když bychom, tady je rám pěkný docela, a když bychom to udělali ještě líp, tak bychom třeba ty díry zacpávali do terénu a do nějakých extrémních počasích, jo, aby se tam ta voda vůbec nedostávala. A vždycky domů a pěkně ošetřit zase, pěkně nejlépe v teple, takhle, že? V teple jako já. A hezky si to zacpat udělat tam doma nějakou očistu a vystříkat dutiny, jo? A když teda mluvíme o vystříkání dutin, tak mě napadá, že pojedu možná do Kauflandu za chvilku, jestli teda dám to kolo dohromady, tak pojedu za chvilku do Kauflandu a jestli teda po mně půjdou zase ty osmnáctky, tak asi vystříkám nějaký dutiny, nebo co. Chci říct, přátelé, že dodělám teda kolo. Musel jsem použít, vylíčím vám situaci na samotě, kde nikdo není v pondělí. Možná je tam 150 cm dědek, ale jinak tady nikdo není, možná ještě opilec na nádraží možná. Někde se zapomněl, ale chci říct si, přátelové, že jo, oni vlastně mají vyhrnuto, takže oni se můžou dojet. Chci říct si, přátelové, že jo, to museli 25 km přes vojenský újezd, přes vojenský prostor vyhrnout kvůli nim. To stálo takových peněz, ta liaska, nebo to není liaska, dneska je to moderní vůz, ten sypač z radlicí a tak, to muselo stát takových peněz, že by za to bylo příjezdová cesta originál do té chatové oblasti. Jo, nová. Jo, to bude stát několik tisíc, spousta, to by stačilo jecebáku třeba na 2 dny, aby tam upravil, co je potřeba. Jo, to jen tak mimochodem, jo, jak se hospodaří. No a hlavně, jak jsou za korunu drazí, jo, tyhle ty lidé tady, jo. Jen tady chlastají, dělají ostudu, kradou, napadají lidi, ožralí. A zabíjejí děti, možná taky, ne? Takže takovým lidem se musí poskytnout, a ještě sem tahají malý haranty, což já jsem říkal od začátku, že to je nesmysl, jo. Prostě ta sanitka by sem nedojela, až za tím trambusem, jo, který to prohrne, jo. A nebo vrtulník, která by musel, no, ale ten by tady těžko přistával. Nevím, kde by přistával. Nicméně to je jedno, ale přátelé, to jsem odbočil, ale chci říct si, jak je těžká situace na samotě, to vám už naznačuji. Svítilo sluníčko, svahy jsou nádherný. Dneska by se dalo rogalovat z těch svahů, anebo lyžovat, to by bylo hrozný. Hele. To bych dole měl tak 160 km hodině na lyžích. Ale chci říct, přátelé, že nebe jak čistunky, že když jsem tohleto skládal, tak jsem musel použít samozřejmě teda ložiska stará, který jsem tady naštěstí našel, protože jsem schánlivý a mám teda ty starý vraky tady, tak zaplať pánbu za ně, že? Protože kdybych žil jako moderní nějaká husa, která jenom umí šurovat podlahu a jinak nepřemýšlí a všechno vyhodí, no tak bych jsme to neopravili, jo, asi tak. Musel bych možná pěšky nebo vlakem někde pro nějaký ložiska drahý a celý den by byl v predeli, nebo takhle by se to muselo řešit, jo. Takhle to tam dám a já si myslím, že do jara to vydrží. Na starších ložisekách, který jsem vytáhl někde, prostě tam mám ještě jedno auto starší, který bylo k tomuhle, když jsem kupoval tohle, tak ještě mě k tomu dali jedno starší na náhradní díly, který se na samotě velice hodí, jo.
Takhle se dřív samozřejmě žilo, že bylo do foroty všechno a ne, že se dělal pořádek, ty vole, a potom všechno kupuješ draho a takhle uměle udržuješ firmy, které jsou k hovnu, že jo. A hlavně nový materiál je k hovnu a nebudu rozebírat. Chci říct, přátelé, teda jednu, doříct to už konečně. Ložiska jsem dal staré, vazelínu jsem nemohl najít, protože ještě po stěhování vůbec nevím, kde mám nějakou vazelínu. Tak jsem, vidíte, ještě jsou tam někde lisy, to bych mohl najít, ty pákový lisy. Tam by mohl být někdy zbytek vazelíny. Nicméně vyřešil jsem to jinak. Našel jsem tubu vazelíny od Štýlu, profesionální Štýl, na křovinořez. Dole na tu převodovku se dává vazelínka. Jestli to znáte, na křovinořez. Já mám jeden z nejvýkonnějších od Štýlu křovinořez a mám dokonce motorový pily brutální, že to se musím asi někdy pochlubit, protože já mám tak výkonný pily, že bych tady strčil všechny ty lesáky s vojákama do kapsy, jo. Ale to je jedno. Chci říct, přátelé, jo, je tam i 80 třeba lišta, tak i víc, i metrovka, myslím, že tam mám lištu. Jo, že dokážu uříznout ty největší stromy nebo dělat i podelný řezy, podelný řezání umím dělat, jo, jako dělat fošny a trámy normálně motorovou pilou, výkonnou, hrozně výkonnou motorovou pilou. Jo, motorových pil mám ale 5. Jo. Taky mám i lesáckou bundu, ne? A chlupatý nohy. Takže chci říct, přátelé, že dal jsem tam vazelínu od Štýlu na křoviňák, protože jsem jinou nemohl najít a teď to budu skládat. Už mě mrznou prsty, protože je -6 a sluníčko zašlo za kopec, to tady jde rychle, tady právě mě fotovoltaika mě tady jde. Tady mě fotovoltaika jde jenom pár hodin, jo, vždycky dopoledne a pak chvilku ještě a jo, pár hodin, ale jelikož teda jsou velký ty, tak to docela něco dotluče, takže třeba na nějaký svícení nebo na něco malýho to stačí, jo. Ale já mám ještě teda připravený další fotovoltaiky, jo. A ještě tady mám malý fotovoltaiky různý, jo, takový různý, že všechno jede na fotovoltaiky. Kde to kurva je? Tady třeba. Tady je malý panel fotovoltaiky a vedle taky panel fotovoltaiky a všechno si to dobíjí, když to není přikrytý sněhem, že? Nebo i některé kamery mají svůj fotovoltaický panel. Takže i přes sníh to dokáže prosvítit a trochu se to nabíjí. Jo, protože furt ty kamery jedou, když je potřebuju, tak jsou nabitý. I v téhle zimě, i přes sníh. A furt to nečistím teda. Nic, co jsem zase odbočil, pardon. Chci říct, přátelové, takže já už přestanu meldovat ti, já to teda dám dohromady, dokud nebude tma a tady ještě přijde ta vlnoběžka. Matka hlavně teda, matka, dotáhnete ložiska matkou. Na to přijde už vlnoběžka, tady na těch 6 šroubů, která přenáší, o tom jsem mluvil v minulém videu, když jsem jel někde do kopců tady brutálních, že mě klouzala ta vlnoběžka, to už byla možná předzvěst, anebo to byla ta druhá, to nevím teď. Tady se rozsypalo ložisko, no, ale to může být i tím, jak to tejrám, jak říkám, a jsou tam starší ložiska. Čau, Barunko. A jedu metrovou vodou, ne, nateče tam voda, zmrzne to a není tam vazelína, tak to prostě jde do hajzlu, to ložisko. Nebudu rozebírat. A i to dostává strašně zabrat, jo, jakoby v terénu, protože samozřejmě to terén nějak trpí. Ve městě asi 100x méně než v terénu, že, když to používám já. A když to používám já, tak ještě 100x víc, protože výletní teréňák jede do hor 2x do roka, ale já jsem tady denně 24/7, kámo. Takže dost. Takže chci říct, už to dokecám dne, kolik jsem říkal teda, že už je prosince. Teď nevím, jestli 4. nebo 6. ty vole. Ne, pondělí. Tak je asi 4. ne? Nevím, snad teda. Teď jsem, s datumama jsem na tom špatně, jak jsem tady trošku zaklesl na samotě, tak už datumy moc neřeším. Támhle je ještě zachumelený legendární stromek. U vstupu je stromek. Je zachumelený sdiček. Jestli tam jsou pod sněhem a jde bajínka. A nic, a já to dodělám a doufám, že se mi to povede a že to bude připravený, abych mohl jezdit a že to do jara vydrží. Jo, ještě potřebujeme 2-3 měsíce, kdy můžeme atakovat i hromady sněhu,
A opravdu to letos vypadá dost brutálně. Jo? Ono teda kolem Vánoc bývá čvachtanda, ne? To bývala vždycky. Ale dost brzo to začalo a dost tvrdě teda dneska, letos. A řekl bych, jo, nečekaně. A hodně sněhu a tak dále. Jo, je to kruťárna i na Horala. Takže já už nebudu žvanit, přátelé. Já se loučím a trošku jsem vám povídal o autech, jak tady trpijou a že když to dám dohromady, tak za chvilku jedu za holkama a ukážu jim svoje nádherný kolena. Zerec, stranec, kámo.